Mě je opravdu velkou ctí, že naproti mě právě sedí, jak jsem říkal, paní Zdena Hadrbolcová. Zdeničko, krásné, dobré dopoledne, vítejte v blízkých setkáních. Děkuji za přivítání. Já jsem ještě pořád v rozpacích, jak jste o mě předtím mluvil, Aleši. Ano. A já jsem to s takovou radostí poslouchala a říkala jsem si, kdo to asi je, o kom to asi mluví. No a pozor, to jsem ještě před jedenáctou, když jsem napínal naše posluchače, říkal, přišla mladá dáma s kšiltovkou na hlavě v botaskách. Tohle tenhle styl oblékání vůbec styl, jak žijete, to je naprosto úžasný. Vaše energie, Zdeníčko, mě to fascinuje a musím to říct hned na začátek. Ale no tak, já si někde ráno řeknu, že jako blbrnu, že, že jdu v těch teniskách, a, ale já nemám jiný šaty. Já nemám ještě takový ty usedlý kostýmky, co dámy chodějí v mých letech. A když se mě někdo, ze, no vlastně se mě lidi neptají na ten věk, protože někde se to profláklo samozřejmě v novinách. Ano, a Tak se kem. mě v tramvaji sednout a já jsem velmi v rozpacích, protože já vstávám, když přijde starší dáma, která možná je mladší než. No, teď se chlubím, tak stop. Ne, stop. vůbec ne, ne tohle to mě zajímá, stop. protože možná to vlije energii, dožil mnoha třeba e, dámám stejného ročníku. Já jsem samozřejmě neprozradil decentně. Řekl jsem, že vaše rodné číslo začíná trojkou. Tak to je pravda, ano, ale víc ano, ano, říkat, ano, nebudu. Jak ano, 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 Jak, bude, jak pokračuje no, dál tak no, a tam už velké možnosti nejsou. Potom. Ne, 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 pak na té no. sedmička, tak dál no. to říkat nebudu. Ale e, je krásný, že si vemete tu kšiltovku, e, sluší vám úžasně, ale kdo by řekl: Prosím tě, dám v tvých letech s kšiltovkou, nemáš už mít nějakou hočku, nějaký baretek. To je nádherný, jak vy se tomu, to, to, tomu věku bráníte. A úspěšně. Ale já se snad nebráním, víte, ale mě to je tak je mi to trošku divný, že už je mi tolik let. Ale čas letí, co se dá dělat. Ale víte, já se trošku taky, trošku jsem hrála tenis, trošku, trošku, nebo hraju pořád. A mám jednu velmi dobrou známou závodní hráčku. Ano. A ta, taky, ta je starší než já. A pořád chodí v kšiltovce a pořád chodí takhle oblečená. My si to nějak nepřipouštíme, víte. Tam ten sport dělá takovou, Takovou trošku mlhu. <laughs> mm, a to je možná dobře, to je možná ten recept. Nemyslet na to, nepřipouštět nevím, si to. A... Nevím, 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 nevím. No, jestli by nebylo jako čestnější si to, no ale přiznat, co si přiznat? Doba se mění. Dřív dámy v mých letech tak už asi nebyly. <laughs> už hlavně nebyly. Ale medicína postoupila, takže i věk se prodlužuje, tak je to mm -hmm. fajn. Ale já zatím nehodlám ani to oblečení měnit. To bych musela... To by stálo hodně peněz. No ne, jedno, samozřejmě. No, no a co ne. byste si koupila? Jako co byste si, nevím, koupila? Co si koupila? Jako květovaný šátek na hlavu a důchodky? N nevím, nějaký kostýmek bych si koupila. Ne, to ne, ne, já myslím, že zůstanu takhle. Jak se, jak se právě teď cítíte? Teď? Mm -hmm. No tak musím vám říct, Aleši, Aleši že jsem byla, no vidíte, kok ještě trochu, že jsem byla trochu nervózní, ale když jste přišel, tak jsem se rozzářila, protože vy jste zářivá, bytost. <laughs> musím vám složit nějakou lichotku taky, no, ale velmi upřímně. Já myslím, že to lidé dělají, mm. že že, no prostě jste prýma, no. Ne, ne, o toho jsem tady já, abych skládal lichotky vám a budu na to mít celou hodinu. No Byli dobře, posluchači? tak já jsem se tam taky Vklínila. Ano, velmi, velmi děkuji, velmi děkuji. Popijte kafíčko, dejte si dejte si něco dobrého, no my jsme vám nic nedali, tak aspoň to kafíčko. Blízká setkání tady u nás na dvojce a mým hostem je dnes herečka Zdena Hadrbolcová. Zdeničko, já jsem včera projížděl pražskými Holešovicemi ano. a tak jsem si tak říkal, jak to tam vypadalo v dobách vašeho dětství mládí, protože vy jste rodila Pražanda a Holešovice to je místo vašeho ano, dětství. Ano tam já uh, jsem chodila do školy i do té obecné školy a uh... Ta byla v ulici na Zátorách, ta už na ta ulice není. Ne? Mm. A potom jsem chodila do takzvané Masaryčky. Do, to je veliká moderní škola postavená za první répy a pořád se jí říkalo Masaryčka za to táč. <laughs> ne, no. Ne, já jsem jednou, to jsou asi dva roky, v neděli jsem sedla do auta a projížděla jsem ty Holešovice a všechno to na mě jako působilo, ale ty Holešovice jsou jiné, než byly. Jsou velmi moderní, je to velmi pěkná čtvrť a někdy si říkám, že bych se tam měla přestěhovat. Že? <laughs> Pardon, a můžeme jenom říct, no. ne samozřejmě přímo adresu, ale kdy bydlíte teď, kam jste se v Praze posunula z Holešovic? Já jsem se posunula na malou stranu. No, no tak. No, no, no. Ale mám krásné bydlení, mám půdní byt a teďka řeknu ještě jednu takovou lichotku, už jsem lichotila vám. Tak udělám ještě jednu takovou akci. My máme u nás v domě takovou malou vinárničku a je tam bezvadný šéf. A tak ho zdravím. Je, výborně. No. Takže stane se, když Denička Hadrbolcová jde z natáčení nebo z divadla, že se tam staví no, na dvojčičku, aby mě tak mě jako... No, až odpoledne, ale mm -hmm. když jdu, když teď už nehraju, jenom mám jedno představení, prostě už večer nemám ty akce, ale, ale když jdu domů, tak se tam stavím, dám si někdy jednu visku. Ano. Až takhle. Ve vinárničce? Ve vinárničce, ale včera jsem si dala skleničku vína, zdržím se jen velmi málo a jdu domů. Ale vím, že tam mám to útočiště, že se tam můžu zastavit, víte? A je to hezký hezký předěl, že předtím, než se dostanete do toho půdního bytu, je to takový než, hezký předěl. Ano, než vyšlapu ty schody nahoru. Chodíte pěšky? Prosím? Chodíte pěšky, nemáte výtah? My nemáme výtah. Tak ta to je meni, ne, já neustále rozkrývám to tajemství toho, jak úžasně vypadáte, čili ta jedna viska a šlapat do schodů. To dělá ta viska, ano. A ty schody. <laughs> <laughs> – Je mi to jasný. – Ale já jsem se chtěla vrátit ještě k jedné té lichotce, kterou no. byste řekl. No ne, to nebyla lichotka, to bylo takové konstatování, italsky neumím, to ne, to ne, jenom jsem chodila do, do toho francouzského gymnázia, takže to mám tak jako zadarmo, ano. tu fráninu a jako malá samozřejmě mě, mě maminka poslala na angličtinu, takže taky něco jo? Ne, že bych hladce mluvila, ale co potřebuju, tak si přeložím. No počkejte, ale ta italština, teda to je informace, která neustále někde o vás koluje, že je tam francouzský. No to je angličtin. nějaký omyl, který Ale domluvila někde... byste se? Prosím, ne, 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 ne. Akorát bončerno bych řekla. No, takže umíte italsky, takže se no, no, Ale to dneska tak, stačí, do... to dneska stačí. <laughs> Když bychom se vrátili do těch no. Holešovic, tatínek musel být velmi zajímavý muž, cyklista, kanoista, sportovec, jaký byl táta? Tatínek byl já vlastně, já na něj hodně myslím a je mi to moc líto, že no, už bych nemohla mít rodiče, to už by nešlo. A táta byl velký sportovec. Mm -hmm. Jako za, v mládí závodil na Kánoji a potom na kole. No a měl tam, co jsme bydleli v Hlešovicích, tak tam blízko v ulici měl garáž a tam měl i hned po válce auto. No a vlastně trávil život takhle a myslím si, že maminka ho jistě v mládí velmi milovala, protože existují takové fotky, album, kde tatínek spírá maminku na pádle yeah. a tak no, ona s ním jezdila na ty výlety a na, na ty prázdniny na Kánovi. ale babička, posílala s mámou jejího bratra, mladšího. <laughs> jako kontrolu? <laughs> jako kontrolu, no, takže jeli tři No, takhle to bylo. Mm -hmm. No a táta tedy byl velký sportovec a myslím si, že mamince to potom, že jí to nebylo vhod. Ne? že se uh, nějak já mám pocit, že to potom už nebyla šťastná dvojice, víte? A už se nemůžu zeptat, už to nemůžu zjistit, no. Mm -hmm. Ale tak to chodí. Je to tak, už se to blíží další část našeho povídání v blízkých setkáních. Zdena Hadrbolcová, herečka, je mým hostem. No a my ještě zůstaneme v Holešovicích, protože to si nemůžu nechat ujít. Zdenička jen tak špitla po té, co jsme si povídali o tatínkovi, o mamince. Ještě co si o prvních láskách, Zdeničko, to by mě moc zajímalo, co se tam tenkrát Dobře, dělo. tak já to na sebe prásknu. Je čas, je čas a blízká <laughs> setkání ideální místo. No, tak jak je ta Masarykova škola, tak naproti za mého dětství byl takový travnatý plácek a tam byl takový domek a to se jmenovalo Legie malých. Ano. Nevím, komu to patřilo, ale... No a já jsem tam chodila tenkrát, představte si, nevím proč, na ruštinu. Ano. Okamžitě po válce, jako. A e, učil nás mladý člověk, tenkrát jako mi už tolik mladý nepřipadal, který byl zavřený v lágru za války a tím pádem uměl rusky a já jsem se do něj zoufale zamilovala, ale tak strašně a strašně jsem ho otravovala. Posí posílala jsem mu, jak to holky dělají? Posílala jsem mu dopisy, na tu tabuli jsem psala vždycky vzkazy. No ale představte si, asi za tři, za čtyři roky, když už jsem byla taková jako slečinka, mm -hmm. tak jsem s ním měla rande, ale on se ničeho nedopustil. Jenom jsme chodili po stromovce a on mě někdy nosil tam po cestičkách. Takhle to bylo. A můžu to říct, poněvadž on už jistě není na světě a jestli má nějaké příbuzné, tak nevím. No tak dobře, tak by si to vyslechli. No, no. jistě. A je to romantická nádherná No, Byla, to, byla to velká romantika. No. Hmm. no a jak se dopracujeme k té novinářině, o které jsem mluvil na začátku, ne, jste chtěla vždycky, být novinářka? To se mi vždycky strašně líbilo a měla jsem pocit, že to vlastně že jsem to měla dělat, víte, že jsem, no, ale člo, člověk nemůže dělat všechno, no. A taky jsem hodně, těch, ta první léta, jsem hodně psala do novin, do literárek a, a chodila jsem tam do redakce a vůbec mě nenapadlo, že ti chlapi jako Sergej Machonin a <laughs> kdo to tam ještě byl, Vaculík, hmm. ten mi nebyl sympatický, to musím říct. Ale Machonin, že to byli strašní komunisti hmm. předtím, protože oni už byli takový jako 60. léta, tak už byli takový jiný. Ano, jo? Ano. Takže já jsem s tím vlastně jsem to neuvažovala, že jsou to takovýhle přeběhlíci zatracení. Hmm. No, no. a proč nešla za tou novinařinou, pokud vás to takhle lákalo a líbilo se vám to, nebo ještě když jste byla na tom francouzském gymnáziu, jste zvažovala, že byste potom třeba tu žurnalistiku šla studovat? nebo už tam bylo semínko ne, toho divadla jsem, někde? to jsem myslela. My jsme byli tenkrát tři holky v hmm. ročníku a byli jsme zblázněný do divadla a všechny tři jsme dělali zkoušku. A bohužel jenom já jsem to prolezla ty zkoušky a dostala jsem se. No a prostě my jsme v sobotu jsme utíkali z hodin posledních a chodili jsme na odpolední představení do Stavovského divadla, tenkrát Tylovo divadlo nebo mm -hmm. Tylovo se jmenovalo. Ano, ano. Je to ještě dneska vy samozřejmě se setkáváte i třeba při natáčení ulice s tou nejmladší mladou generací. Je to ještě tahle ta zanícená láska k divadlu anebo už jsou to jenom herci, kterým jde třeba o televizi, podívejte o to, já, o je to ještě o, o tom docela často uvažuju. Já si myslím, že svět se rapidně proměnil. Víte, taky těch příležitostí je tolik. Když já jsem začínala hrát, tak jsem byla vlastně ráda, že jsem v Pražském divadle. Ano. To nebylo, to nebylo běžný. A teďka vlastně se ty lidi nemusí o to starat. Něco naskoušejí, někde to hrajou. Je jich tolik, Těch mladých. Víte, a ten způsob života se úplně se nesrovnatelně je jiný. Mm -hmm. Změnilo se to. To se vůbec nemůže srovnávat. Vůbec, mm -hmm. vůbec. No. Je pravda, že ta vaše filmografie je opravdu obdivhodná, jak jsem říkal, zhruba 150 karolí. Víte co? Za malou chvilku se na některé ty roličky, které tak jako vyzobnu filmografie podíváme. Tady u nás na dvojce v blízkých setkáních díky tomu, že mým hostem je Zdena Hadrbalcová. Zdeničko to vypadá, já jsem tady rozložil lejstra teď před ano? sebou. To je vaše kompletní filmografie, několik A4 hustě popsaných. A já teď budu opravdu jenom vyzobávat. Ano. Budeme malinko nevěrní divadlu teď, ale podíváme se na televizi, na film, to, co asi všichni většinou známe. Tak co třeba, zajímá mě, co vás jenom napadne jako první. Rok 1970 a film, eh, o kterém už jsem se zmínil, už zase skáču přes kaluže. Tak to byla docela výjimečná věc. Hm. Tedy aspoň pro mě. Já jsem zase takových krásných rolí moc nenatočila, to ale, ne. Ale. ne. ne, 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 ne. <laughs> to se musím bránit, to ne. Ale tenkrát, Kachyňa tedy, dělala jsem na to trochu zkoušku, myslím, že jo. Mm -hmm. Myslím, že jo. No a ten Mireček byl báječný, on nebyl tak malý. Ono už mu bylo jako, já nevím, třináct, možná mm -hmm. mu bylo. Vladimír dlouhý, ano. Ne, teda Myr, Myreček, no, jistě, já jenom pro poslucha, aby Myreček, věděli, aby věděli no, posluchači. No, no, a potom jsem se s ním setkala, když už byl velký kluk a hrál, hmm. tedy divadlo, ale víte, to byla taková, taková, situace, jak začal hrát jako dítě, tak vlastně trávil život v hereckých šatnách a bar, Barandovských šatnách ano. a s, trošku si to splet. Myslel si, že už je dospělej. Jak tam byli ti dospělí herci a říkali takové ty věci, no všelijaké věci, no, ano. které by dítě nemělo poslouchat třeba. A tak on si to trochu splet, víte, hmm. a taky začal s tím alkoholem velmi brzy a toho vlastně, toho udolalo hmm. toho Mirka. A to je velká škoda, poněvadž to byl velice nadaný kluk teda, hmm. no. Probírám dál vaší filmografii. Rok 1968, dva roky předtím, asi, myslím, nejslavnější, troufnu si říct, nebo nejreprízovanější role, a to je Bohouš, televizní no, film. Bohouš, Samozřejmě, je, no, Bohouš, neustále reprízován. Co tady máme dál? Teď nedávno opakovali seriál Chlapci a chlapy, taky rostomilá role s panem Javorským, ale přítelkyně z domu smutku. Přítelkyně, přítelkyně, z, domu smutku, přítelkyně z domu smutku, to, to bylo, bylo také radostné. To bylo, moc hezký, to bylo moc hezký, to byl krásný text. Evikant mm. no. Křeček v nočín košili, když jsme u těch seriálů, my všichni školou povinní, anebo sanitka. To si vzpomínáme? Co, co sanitka, sanitka. Sanitka. Vzpomínám si jako dítě, když pan Karlík pro vás scháněl ty pečený kaštany a ten... Jo, tak to bylo smutné, hodně jsem půvřela. No, létající čestmír, no. ulice samozřejmě, počítání oveček, výbuch bude v pět a tak dál a tak dál a tak dál. Je něco z v té vaší filmografii, televizní, ano. filmové, co třeba není tak slavné... Není tak reprízované, ale vy to máte z jakéhokoliv důvodu ráda. Já A myslím, je vám třeba líto, že to je zasunuto někde v archivu? Já myslím, že jsem natočila jednou takovou moc hezkou roli. Mm -hmm. A to se nějak nereprízuje. <laughs> Byla to povídka. Hráli jsme to s Věrou Galatíkovou a byla jsem taková slečna, jako konec 19. století. Ano, ano. A zamilovala jsem se, jestli to byl neruda povídka, nebo teď už vám neřeknu, to je ostuda, hmm, no. ale jako domluvili se tehdy, jako tam dva chlapíci, ano. že se mi budou dvořit. A já jsem se jako nemohla rozhodnout a oni pak vši, oba dva nějak spadli do vltavy a já jsem teď nevěděla, koho mám, za kým mám plakat, jestli za tím nebo zatím, Ale vždycky jsem chodila ve výročí na ten hřbitov a vzala si, jsem si sebou malé dítě a kam do, doputoval jako k, k tomu ke kterému hrobu doputovali jako první, ano? tak tam jsem položila první kitku. Pak jsem šla k tomu druhému hrobu. Já, já věřím, že teď naši posluchači říkají, no to se přece jmenovalo tak a Takhle, tak, tak si vzpomenete, no, dejte no, nám no. vědět, ať no, si na to vzpomeneme. No. no a pak samozřejmě my z konce světa a tak dál, a tak dál, jak jsem říkal, 150. Ale titulů. myslím, že tahle povídka byla moc pěkná. A na to ještě přijdeme. Milí posluchači, vy, kteří jste vykřikovali u rozhlasových přijímačů povídky malostranské slečna Máry rok 1984, <laughs> jste pravdu. Ano, Teď bych chtěl říct, my jsme si vzpomněli, nespomněli, našli jsme to tady, no, ale slečna Máry to byla. Zdena Drbalcová, mým e, dnešním hostem v blízkých setkáních. E, mě překvapila jedna věc před chvílí, když jsme si během písničky povídali e, o divadle současném. E, tak jsem původně myslel, že jste se spletla, když jste řekla, že hrajete ve hře, kterou napsal Kamil Střihavka. Rozuměl jsem správně, že opravdu Kamil Střihavka ano, napsal ano, rocker Kamil Střihavka napsal hru a svěřil se s tím režisérovi ze Zábradlí, ano. kterého jsem dobře znala a ten mi, ten mi řekl, že Střihavka by chtěla, abych v tom hrála, takže se setkáme tam v kavárně a tak jsme se setkali. Já jsem si to přečetla a líbilo se mi to, vůbec to nebylo blbý. A co to je za téma, Kamil Střevka. Jako dva to je něco nebo ne? Dva kluci jako za to táče, mm -hmm. dva vysokoškoláci, kteří jsou blázni do muziky a sbírají desky a všecko možný a přejou si je do Ameriky. No a já jsem hrála maminku, jedno jednání jsem měla jenom, ale mně se to líbilo, prostě napsal to pěkně. Tak jsem řekla, jo, tak já s těma klukama do toho půjdu. Ale která herečka se může pochlubit tím, že rokeři, kovaní rokeři pro ní píšou role? No, no nevím, jestli to bylo pro mě, ale bylo to pro ty kluky a ještě mm -hmm. ještě Kristinga, uh, která teď hraje v Ostravě, tak ještě tam tak mm -hmm. taky hraje. No a uh, mě to přineslo hodně radosti. Je, mm -hmm. Bylo to moc fajn. Moc fajn s nima, no. mm -hmm. Když já jsem, kok, když... tam, omlouvám se obecenstvu, ale, ale vůbec co mám dělat? Ne. krásně ne? mluvíte, krásně mluvíte. Ne, Ehh... jsem trošku jsem z vás, ale Aleši, taková nervózní. země? Ne, ne, ne. Jste <laughs> <laughs> profesionálka, jste zodpovědná. No. Ale no. deníčka já jsem mluvil o tom, že v no. té filmografii a vlastně i v divadle, i v televizi, ve filmu, bylo hodně těch maminek, těch vlídných no jo, no. hodných maminek, uh, už vlastně my z konce světa a tak dál a tak dál. to už někdy malinko jako herečku, že vám nabídnou roli a řekne, budeš zase taková ta vlídná maminka, která tak jako bude no, tou kvočnou té rodiny, nebo je tam ještě co hrát vůbec na těch maminkách? Co jsem měla dělat, protože bych si přála hrát třeskotou intelektuálku. <laughs> Nikdo mi to nenabídl a nevím, jestli vůbec ta možnost nějaká byla. A když jsem byla holka, tak v televizi byli dva režiséři, mm -hmm. se, kterýma, se kterými jsem nebyla zrovna jako za dobře, takže ani jsem moc nehrála. Jako víte, hrála jsem až později, mm -hmm. možná. No, a já myslím, že, že takové role, teď co jsem o nich mluvila, ty. Třesku té intelektuálky, že se ani moc nevyskytovaly v těch hrách, víte, no. že to bylo, že to bylo trošku jinak. Ne, ale no Nevím, co ne, na to mám říct, nebyla, no, do, zase to... bych byla nevděčná, kdybych, kdybych jako na to, že hrala. Mm -hmm. to ne, to ne. A že těch maminek bylo, že jste těch filmových televizních divadelních synů a dcer měla celou řadu, to je pravda. No měla, měla, no, hm? těch divadelních moc ne, no tak v divadle jsem si zahrála daleko to jako je těžší. Tam to bylo ještě no. Hm to nemůžu říct, že, hmm. že bych si zahrála špatné věci, vůbec ne. Hmm. Vůbec Představí ne. si herečka vašeho typu, že jednou to divadlo vůbec nebude, že člověk si odejde, dejme tomu, do té herecké penze a že už to publikum no, nebude mít, podívejte. nebo to nejde? Já jsem hrozně uvažovala, milí Aleši, jestli do tohoto vysílání mám vůbec jít, Aha. protože jsem už mimo tu hereckou branži. Já jsem se nerozhodla, ale zcela přirozeně se stalo, že jsem vystoupila z toho ranku. Hmm. Myslím, že stačilo, víte? Myslím, že stačilo. A tak jsem si říkala, co budu říkat, protože jako s obdivem, dobře, no. No, zahrála jsem, co jsem mohla, víc to nešlo. A teď už si můžete užívat. No, užívat, nevím, no. jestli užívat, ale teď se můžu dívat, jak to zas, Víte, ten, to se změnilo, ten divadelní život, to jsme mm. o tom před chvílí ano. mluvili. A tam já už bych nemohla. Takže mm. já si myslím, že je to takhle v pořádku. Jsou tady blízká setkání a mým dnešním milým hostem je i nadále Zdena Hadrbolcová. A zůstanu u toho radování se, paní Zdeničko. Z čeho se radujete? Z čeho se radujete, protože vy působíte dojmem člověka, který se raduje dnes a denně z něčeho. Co ne, je tak to? Tak to je velký omyl, já to tak dělám. Jenom. <laughs> Čili jenom působíte tím dojmem, ne, ne. Co ne. vám dělá radost? No, podívejte, teďka jak přemýšlím o tom, co jsem napovídala tady, no. tak jsem vlastně nezmínila divadelně nejdůležitější fázi svého života. No, povídejte. Tak to bylo v uh, v Malostranském Rubínu, tam, ano. tam byla skupina, která se jmenovala Divadlo na Okraji, vedl to zde potužil. Já jsem se tam byla podívat, poněvadž tam hrála eh, moje známá holka, ano. a strašně se mi to líbilo. A já jsem se na tu skupinu napojila a strávila jsem tam vlastně, no, ano téměř nejlepší divadelní léta svého života. Čili i když to budete, pardon, porovnávat s ostatními velkými divadly a Libní a Zábradlím, ten Rubín mezi tím vším Ten Rubín byl zvláštní a jsem šťastná, že jsem to prožila víte, ten potužil to nádherně tenkrát, e, pracoval s námi Sorm, který no. netočil filmy, dělal s, nám asi, s námi asi čtyři věci tam a no bylo to báječný, bylo to báječný, bylo mm. to báječný mm. a, svůj život, bez toho si nedovedu představit. Hmm. Je zvláštní pro ty je posluchače, kteří se nedokážou představit Rubín, nebo tam nikdy nebyli, no. to je opravdu no, jedno z nejmenších divadélek no, no, v Praze. No. Kolik může být diváků v hledišti? 30? 40? No, 45. Dejme tomu, že 50. <laughs> 50, dobře. Pane. 50. A hlavně no. eh, herci je těm divákům, tam není žádná forbína, jeviště, ale prakticky. Úplně, ti první úplně diváci úplně jsou unosu. půl od nás. Ano, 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 je, je to, to, je to A je to pro herce výhoda, že je mu vidět takhle do kuchyně. Přece jenom na tom, na tom velkém. Ne, to, na tom vám, velk... to vám přijde úplně přirozeně, že ten prostor je tak malý, takže najednou se tomu přizpůsobíte a ani nevíte, jak, víte. A já mně zůstala jedna taková zvláštní vzpomínka. Já si tedy myslím, že česká divadelní kritika je tak asi 20, 20 let pozadu vždycky. No, protože už nebudu to divadlo hrát, teď tak už teď už můžu Do nich. říct, ale ne všichni samozřejmě. Mm -hmm. Je několik lidí, kterých si velmi vážím. No a my jsme tam tenkrát dělali Povídky Bunina, to byl můj oblíbený autor, kromě Čechova bunin, z ruských autorů, jinak jsem to neuznával. <laughs> no a měli jsme na nohou bílé ponožky, protože v tom malém prostoru, jako dupat botama. Ano. A někdo v, te, v nějaké kritice napsal, jako proč ty ponojdy. víte, vůbec si to nedovedli v těch hlavách srovnat. No, je je to. teda zvláštní, co herečce po těch letech, po nádherné velké kariéře, zůstane v hlavě kritika, která kritizovala vaše bílé ponožky po tom ano. všem, co jste odehrála. <laughs> No. To je nádherný. Tak no, to byla jo, no. vzpomínka na Rubín, ale já přeci jenom, přeci jenom, ještě se zeptám, položím znovu tu otázku, z čeho se radujete? Chodíte na výstavy, čtete knížky, občas, jak jste říkala, zahrajete si tenis, co vás dobíjí? Co, co máte Co ráda? mě dobíjí? Ano, nebo jdete na kachnu s knedlíkem, nebo co máte ráda? Bože, teď nevím, co bych řekla. Trošku, já jsem v té fázi že už toho mm -hmm. nemusím mít tolik zážitků, víte. No, tak nevím, co bych, to, co bych hmm. na to řekla. Jste vzpomínací typ, že e, když máte chvilku, jste sama doma, vyndáte nějakou starou krabici nebo alba probíráte si fotky a vzpomínáte na svoje kolegy, na povedený inscenace, na povedený filmy? Nebo tohle to není váš styl? Že Nemám vy jste, to, ne, ne, ne. to vůbec ne, ne, nemáte ne ne, ani? ne, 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 ne. Samozřejmě, že mám ty krabice. Je... A ta šuplata to mám, jo. A říkám si, že to, že to dám do pořádku. Že kno, až jednou bude čas, takový no. krabice čas, máme všichni. Ale už trošku to mám, já. No, ale netrpím nějakou velkou nostalgií. Vím, že jsem, že jsem odehrála, co jsem mohla, k čemu jsem měla příležitost a no, a tak to bylo. No. To je úžasný. Já moc děkuju, já moc děkuju, paní Zdeničko, že jste kývla eh, na to naše setkání tady na vlnách Českého rozhlasu a mám pro vás dárek. Mám no, pro ale vás že dárek. já ještě musím poděkovat vám, Děkuji. že vůbec jste mi důvěřoval a pozval mě. Děkuji. Tak proč bych vám nedůvěřoval? Já jsem se na to těšil, já jsem se na to těšil, já jsem rád, když vás ukořistím vždycky, buď do toho anebo jsem rád, že, jsem, že jsme konečně <laughs> tady měli malinkový času. A. Paní Zdeníčko, tohleto je dárek. Přinesl jsem perníkovou cibulku. Král Pardubického perníku Pavel Janoš vyrobil 22 exemplářů pro 22 mých hostů. Tak tady je jedna pro Děkuji vás. Moc krát, Dobrou je to kýl, chuť, je to kýdlo? já vám to takto Je Já to kýdu samozřejmě. ale já to jist nebudu, já si to teda skvám na památku. Tak. Ne. A slupněte mě, dejte si nějaké kafičku. Tak ještě nás posluchači sledují, Ano, Nebo už ano, je to vypnuté. Ne, ještě je to zapnuté, nejde. ale už to bude pomalu vypnuté. Takže ještě vám můžu lichotit? <laughs> ne, to si dáme radši písně. Víte co, tak po no. si budeme lichotit celý odpoledne. Zdena Hadrbolcová, mým dnešním hostem tady v blízkých setkáních. Děkuji moc a hodně zdraví. Děkuji taky. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.